Já chci něco dobrýho. Tohle ne. Divný. Já mám lepší variantu. Lízátko, tu máš. To taky nechci. Chci nějakou mňamku. Máš chutně něco dobrýho? Něco pro tebe mám. Na, vem si. To je vtip. Už mě to nebaví. Jdeme na výzvu. Kde to jsme? Co to děláme? Betty. Všichni mě poslouchejte. Jasně, moje milovaná vnučko. Je čas vařit. Překvapte mě. A co děláme? Ukážu vám to. Chci dneska velký a krásný dort. Udělejte mi radost, čekám. Dort, skvělý. To je hračka. Říkali jste dort? Tak to potřebuju mouku. Dám ji do téhle hluboké mísy, aby to bylo pohodlnější. Pak přidám trochu mlíka. Recept na dort mám v hlavě. Všechny ingredience si dokonale pamatuju. A žádný žlač nedokáže tento dort naplnit láskou. Jenom moje ruce, babičiny ruce. To je ztráta času. Vždycky existuje jednodušší možnost. Hotové vrsty piškotu mi ušetří spoustu času. Ježiši, to snad ne. Na to se nechci dívat. Můj dort bude nejlepší, protože jsem profesionál. Přidám do těsta trochu barvy. Bude to barevný dort pro krásnou holčičku. Vypadá to pěkně. Takhle se to má dělat. Dělám si to, co chci. Takže to namažu arašidovým máslem. Čím víc, tím líp. Miluji arašidové máslo. Je tak lahodný. A teď další vrstva. Hlavní je nešetřit. Že se bude olizovat až za ušima. Klidně bych ho snědla sama. A proč nemůžu? No, ale lžíc si liznout můžu. To je ještě lepší, než jsem si myslela. To by stačilo. Děláš dort pro svou sestru. A já tam dám jahodovou marmeládu, kterou jsem udělala sama. Bude jí to moc chutnat. To je vůně. Dám tam celou sklenici. Budu mít ten nejlepší dort. A teď tam dáme tyhle plátky těsta. Až to všechno bude hotové, nebudete o to moc oči otrhnout. To je krása. Zbývá to upéct. Dám to do trouby. Páni, ten je tak vysoký. Jo, a ještě jeden důležitý moment. Teď na ně musím opatrně nanést krém. Dělám to s pomocí zdobícího sáčku vrstvu po vrstvě. Dort je pak krásně zářivý a krásný. A teď následuje další krok. Zarovnávání. Musí se to dělat opatrně, aby dort zůstal stejně krásný. Myslím, že s krémem jsem spokojená. A posledním krokem je zdobení. Chci udělat takové zdobení, které bude pro tento dort ideální. Hotovo. Dokonalá duha. Dám ji úplně nahoru. Perfektní. A dort ozdobím čokoládami. Dám tam i hvězdičky. Tak sem. A nakonec mráčky. Můj dort je dokonalý. Co? Kdo kde? Aha, můj dort. To je vůně. To jsem šikovná. Já chci taky ten dort. Můj vypadá tak špatně. Dokonce babičin je lepší než můj. Co dělat? Mám nápad. Abych tomu dodala jiskru, ozdvihnu barevnými bombonkami. Tak to bude mnohem hezčí. Co? To už je všechno? No dobrá. Můj dort je hotový. Šikovná vnučko. Nejste mi konkurencí. Nemáte šanci. To není špatný. Moc milé. Úžasné. S nimi začnu. Konečně si dám mňamku. Opatrně ho rozfiknu. A je to. To je nádherný kousek. Musím ho hned sníst. Tak pěkně se kouše. A rozplývá se mi v puse. Úžasný. Je strašně dobrý. A teďka ochutnám tenhle mráček. Vleď mi do pusinky mráčku. Jsi vynikající. Stejně jako ten dort. A teď další dort. Je prostě rozkošný.
Sladký a šťavnatý. Ta jahodová chuť je báječná. Chci to jíst a jíst. Miluji tenhle dort i toho, kdo ho udělal. A tohle? V podstatě můžu si sníst bobonek. Doufám, že bude dobrý. Vynikající. Moc dobrý. No dobrá, tenhle dort vyzkouším taky. Fuj, v puse se to moc lepí. Musím se napít. To už je lepší. Ale už nechci jíst. Teď si musím vybrat. No jasně, že mi nejvíc chutnal tenhle duhový dort. Jo, vyhrála jsem! Vy mili chotíte. Příště vyhraju já, uvidíte. Zeleninu, na co? Ukážu vám to. Chci burger. Udělejte mi dobrý hamburger. Jistě. Jaký hamburger? To je velmi nezdravé. Nedovolím mu se jíst tyhle hnusy. Všechno to poletí do koše. A ze zeleniny se dá připravit spousta dobrých věcí. Avokádo je mnohem zdravější než housky. A udělám to výborný. Stačí vydělat pecku a očistit ho. To je vitamínu. A rajčata? Mám moc ráda rajčata. Jsou velmi chutné a zdravé. Rozhodně bych je tam měla dát taky. A taky okurek. A co bychom si počali bez chili? O tom, jak je chili zdravé, ani nechci mluvit. Sama jsem ho při tom krájení chtěla sníst. Je opravdu dobrý. A vůbec nepálivé. A listy salátu taky. Zbývá už jen sestavit náš zdravý hamburger. Avokádo, salát, rajčata, papriky a okurky. To je nechutný. Můj určitě bude chutnat líp. Kotleta je na housce. A teď tam dáme zeleninu. Okurku máme. To je cibule. Ne, tu nechci. Rajče. Nejprve se, že musíme zbavit jeho nežádoucích částí. Zase, že je to všechno. I když ne, ještě tu je. To je v poho. To taky vyříznu. Tak a je to, hned to bylo. Dáme to na burger. A ještě to chce sýr a navrch housku. Něco sníme špatně. Je moc vysoký. No tak. A jestli tak? To vypadá hrozně. A mám nápad. Musím být trochu mazaná. Dovezu jen burger. A to co nejrychleji, prosím, čekám. Páni, to bylo rychlý. Tak, kde je můj burger? Skvělý. Zbytek vyhodíme. Ten je tak krásný. Dáme ho na talíř. Perfektní. Obdivujte. Není to špatný, není to špatný. Ale tak to zvládnu líp. Co pak je s mým masíčkem? Je dokonale přepečené a nasáklé vůní ohně. Tak šťavnaté a chutné. Vše hotovo. Lejte mi na talíř. Další. Jsou takhle hodné. Nejdřív to všechno sundám z ohně a pak udělám výborný hamburger. Uhasíme to? Tak a jdeme na to. Zeleninu musím nakrájet mou profesionální metodou. Nejprve vyhodíme a pak nakrájíme ještě zaletu. Dokonale nakrájená zelenina je hotová. Vezmeme si čerstvou housku a sestavíme hamburger. Dáme salát, šťavnaté maso a sýr. Následuje zelenina. Tento postup ještě několikrát zopakujeme, aby hamburger vypadal jako věž. Závěrečná úprava, houska a vlajka. Teď je to fakt perfektní. Krása. Opravdu je. Jsme připravené. Nabídni si. Jak to všechno lahodně vypadá? Všechno kromě tohohle. Co to vůbec je? No je právě to jako hamburger. Dobrá, budu to muset zkusit. Fuj, to je nechutný. Fuj, a pálí to. Ale tenhle vypadá krásně. Chci ho rychle ochutnat. Vlaječku pryč. A pojď mi do pusy. Cože, prostě se rozpadl. Tak to jíst nebudu.
A tenhle vypadá pěkně. Ochutnám. To je vynikající. Moc dobrý burger. Vyhrává. Páni, vyhrála jsem. To je nespravedlivé. A já jsem nevyhrála. S námi se nudit nebudete. Jen budete mít hlad. Bylo to chutné a zábavné. Očekávejte další videa pro skvělou náladu na Multidu. Brzy se uvidíme, ahoj!